vás vítám u dnešního videa a dnes se spolu popovídáme o kosmetice, se kterou ráda cestuji. Již mnohokrát jste mi psali komentáře nebo zprávy, s jakými například paletkami ráda cestuji, nebo s jakými make-upy, jaká je vůbec moje kosmetická taštička, když jsem někde na cestách. A z tohoto důvodu jsem se rozhodla udělat celé video jenom o tom, s jakou kosmetikou vlastně cestuji a proč tomu tak je. Dnešní povídání se nebude týkat jenom kosmetiky samotné, ale samozřejmě všech nástrojů, které k tomu bezprostředně patří, to znamená i štětce. A já bych jimi rovnou začala. A než vám ukážu štětce, tak samozřejmě zde nemůže chybět Beauty Blender, který je nedílnou součástí nejen mojí cestovní kosmetické tašky, ale mé běžné kosmetické tašky. Protože s tímto nástrojem já nejčastěji nandávám na svůj obličej make-up. Považuji to za nejlepší věc, se kterou make-up lze zapracovat do úrovně nějaké přirozenosti a myslím si, že ta pleť, když je make-up zapracovaný Beauty Blenderem, vypadá mnohem lépe, mnohem přirozeněji. A samozřejmě nemusí to fungovat se všemi typy make-upu, ale u mě je to tak na 95%. Co se týče cestování a štěců, tak já jsem velmi střídlá a potřebuji opravdu pár štěců sebou. A byť štěců mám doma ohromné množství, tak v zásadě ten základ, který si vozím, tak je vždycky štětec na pudr, takový nějaký větší fluffy štětec. Tohle to je konkrétně Real Techniques Powder Blush, brush, powder brush, ne blush, powder brush. Takže tento štětec od Real Techniques můžu rozhodně doporučit, tím jak má hezky velkou plochu, tak přepudrujete rychle, což i většinou, když cestujete, potřebujete, když ráno třeba potřebujete na nějakou schůzku a spěcháte. Myslím si, že tohle je taky Real Techniques, pokud se nepletu. A tohle je blush brush. A tento blush brush já používám jak na konturu, tak na bronzer, tak na tváře. Je to takový univerzál, který já nejraději vozím s sebou v kosmetické tašce, protože tím, jak je trošičku do špičky malinko, pointed, tak s tím udělám hezky konturu pudrovou, ale zároveň tou plochou udělám bronzer a pak ho trošičku jen otřu a udělám s tím i tvářenku. Takže ideální takový všestranný štětec, za mě naprosto skvělý. Jak je známo u mě, tak highlighter já nanáším tímto štětcem od Real Techniques, který se jmenuje Setting Brush. Už je to tak ošoupaný za tu dobu, co ten štětec mám, že už to nemůžu ani přečíst. Ale tenhle ten detailnější štěteček je za mě úplně ideální na highlighter. No a co se týče očních stínů, tak věřte či nevěřte, ale já si na cestách vystačím se 4 štětci. Nepotřebuji tady žádný plochý syntetický štětec, protože když chci nanášet nějaký lesklý stín, tak tomu použiju prst. Čili na větší plochu víčka, na vytvoření takového základu používám Sigma Tapered Blending E40, to je takový větší blending brush. Pak mám takový jako trošku menší blending brush, tenhle ten je ze sady štětců od Petry Lovelihair, nicméně určitě byste našli od spousty značek podobný menší blending. Takže já, jak mám menší víčko, tak potřebuju trošičku menší velikost toho blending brushe. Mám dojem, že jak u Sigmy, tak například u MACu najdete obdobnou velikost a tvar štětce. A pak nosím ještě jeden sebou trošku menší blending brush, který je jakoby do záhybu toho víčka, abych tam vytvořila trošičku jakoby preciznější stínování, a to je Zoeva Luxe Petit Crease 231. To je takový ještě trošičku detailnější štěteček. A v neposlední řadě mám Sephora Pro Precision Brush, Smudge Brush s číslem 29. To je takovýto tuškový štětec, kterým nanáším většinou stín podél té spodní řasové linie. Toť vše ze štěců. Myslím si, že vidíte, že co se týče štěců, tak jsem na cestách opravdu skromná. No a samozřejmě, pokud bychom šli na ten make-up tak, jak já začínám,
Tak co se týče primeru, pokud ho použiju vůbec, tak sebou vozím tento malinký Smashbox Photo Finish. Ten používám většinou jenom na té zónu, tak abych trošičku vyhladila pory na obličeji a myslím si, že dělá velmi dobrou službu a tady to malinký balení je opravdu praktický na cesty. Co se týče make-upu, tak ty nejčastěji vozím dva make-upy sebou. Jeden ode mě už znáte, je to make-up od značky Milk a jmenuje se Blur Liquid. Opravdu krásný make-up, který naplatí dobře vydrží, má střední krytí a vypadá velmi, velmi krásně přirozeně. Jsem s ním velmi spokojená. Z té levnější kategorie pro mě velmi zajímavý make-up, o kterém budu jistě mluvit v dalších videích, je Bell Hypoallergenic Nude Liquid Powder Intense Cover. Tenhle make-up je fantastický, vypadá na pleti nádherně, lehce se nanáší, je lehoučký. Sama superlativa o tomto make-upu můžu říci a určitě ho uvidíte v nějakém detailnějším videu. Dále mě nesmí chybět na cestách korektor a nikdy mě nezradí NARS Radiant Creamy Concealer, tento konkrétně v odstínu Light 1 Chantilly. Co se týče pudru, tak je to jediný objemný produkt, takový jako nepraktický na cesty, který sebou vozím, ale je to můj obrovský oblíbenec a je to Coty Air Spun Powder. Ten prostě musím sebou mít, ale když je velká nouze a nemůžu mít tak objemný pudr sebou, anebo se bojím, že se někde vysype, tak si sebou beru Rimmel Stay Matte. Ten taky nikdy nesklame, je skvělý a vypadá na pleti nádherně. Dále pokračuju bronzery. Jeden, který mi slouží jako kontura, je tento od Milány, který se jmenuje Silky Matte a je v odstínu 02 Sunkist Bronzing Powder. Je to nádherný studený odstín, ze kterým udělám perfektní konturu. Absolutně žádný problém s tímto bronzerem nemám, vypadá na pleti krásně. A dobronzovávám Maybelline City Bronzer v odstínu 200 Medium Cool. Taky můj velmi oblíbený bronzer, už v něm mám takovou jámu docela. A hrozně ho chválím za to, v jaké kvalitě je v drogerii. Dále vozím vždycky dvě tvářenky podle typu líčení. Jednu naprosto neutrální, tuhle konkrétně to je Sephora Shame on You 01, takový neutrální růžový odstín, kterým nemůžete vůbec nic zkazit a hodí se ke každému líčení. A potom, pokud chci trošku teplejší líčení, anebo pokud si prostě jenom takové šťavnatější tváře, tak vozím tady tenhle ten odrbaný Clinique Cheek Pop Blush v odstínu 08 Melon Pop. Nádherná oranžová barvička, která dodá život tvářím, takže když jedete někde na nějakou pracovní cestu a cítíte se trošku vyčerpanější, tak tahle barva vám rozhodně dodá život do tváře. Za to dám ruku do ohně. No a celý ten základ, ten canvas pro to všechno ostatní dodělávám highlighterem, který miluju a který je skoro nesehnatelný i na internetu. A je to značka Number 7, která se dá koupit v drogeriích, lékárnách Boots a tohleto konkrétně je Shimmer Palette od stínu Caramel. To je nádherný highlighter a já už mám v prostředku trochu díru. Mám ho hodně, hodně dlouhou dobu, ale ta střední část toho highlighteru má naprosto neuvěřitelný, nádherný takový neutrální šampaň odstín, který se hodí úplně, úplně ke všemu. Takže ten absolutně nikdy nesklame. Pak přecházím na oči a co se týče líčení očí, tak na cestách vždy musím mít nějaké neutrální paletky. Ale ta letoucí neutrální paletkou, která se mnou cestuje, tak je Urban Decay Naked Basics, anebo Naked Basics 2, kterou už mám teda úplně vymletou, ale teď momentálně vozím Naked Basics, ve které taky už jsou nutné díry. A tahle paletka nikdy nesklame. Je to skvělý základ do kombinace s jinými paletkami. V poslední době jsem ji obohatila paletkou od NARSu, tady tou maličkou, v odstínu Suede. Jsou to ty cestovní Voyager Eyeshadow Palette.
A tahle ta konkrétně je v takovém jako studenějším provedení. Hrozně mě baví, protože tam jsou i nějaké šimrové odstíny, respektive 4 šimrové, 2 matné. Ale jak vidíte, není tady žádný matný světlý odstín, proto ji vždycky vozím v kombinaci s touhletou paletkou. No a to většinou obohatím nějakou barevnější paletkou, malinkou, zase skladnou. Teď konkrétně vozím Nude Rich od Huda Beauty, což je nádherná paletka teplejších odstínů. A některé ty odstíny jsou tak jako do červená, do růžová. Opravdu nádherná, nádherné lesklé odstíny tam jsou, takže se to s těmi neutrálními paletkami nádherně, nádherně kombinuje. Co se týče dokončování líčení očí, tak rozhodně nesmí chybět linery na oči. Mám Benefit Roller Liner. No, to je perfektní jazykolam. A každopádně ho vozím v černé i v hnědé podle toho, jak výrazné líčení chci. Jsou to skvělé linky, které hrozně, hrozně dlouhou dobu vydrží. Samozřejmě jak na obličeji, tak celkově to balení. A co se týče obočí, tak mám 2 favority, které sebou vozím vždycky. A to je Benefit Precisely My Brow Pencil. Já mám v odstínu 3. Mám dneska i na obočí, vidíte, že opravdu jako perfektní odstín pro blondýnu s trošku výraznějším líčením. A pak mám tady ještě Kat Von D Signature Brow a tu mám ve 2 odstínech a vozím oba 2 ty odstíny. Opět výborná tuška, to není taková ta klasická kulatá mikrotuška, ale malinko zkosená placata. Rychle se s ní pracuje, takže moc chválím. Nesmí chybět kartáček na řasy, abych si mohla pročísnout řasy. A samozřejmě nesmí chybět něco na úpravu obočí a to ode mě už notoricky dobře znáte, protože tohle je Trended Up Brow Gel Filler Waterproof v odstínu 010, což je taková tmavší, šedohnědá, velmi studená barva, krásně fixuje, krásně to obočí vyplňuje, stojí snad necelých 100 korun. Výborný produkt, za mě jednička s hvězdičkou. A co se týče řas, tak pro mě je to Dermacol Illusion Mascara, která pro mě funguje skvěle právě na spodní řasy, vzhledem k tomu, že horní řasy mám prodloužené, tak tuhle tu řasenku zbožňuju na spodní řasy, je naprosto úžasná. Ten kartáček je silikonový, úzký, takže se dostanu díky těm krátkým štětinkám i k těm nejkratším řasám. No a ve chvíli, kdy mám tady tohleto všechno hotovo, tak to fixuji Matte Finish Fini Matte NYX spray. A to hlavně díky tomu, že to je takové pěti cestovní balení, ale taky velmi dobře funguje, velmi dobře fixuje, make-up vydrží, vydržím pěkně matná, takže jsem s ním maximálně spokojená a tady těle těch 18 ml naprosto ideální na cestování. Tak a teď už nám chybí jenom rty a já mám vždycky takové pravidlo, že na cestování sebou mám nějaké neutrální rtěnky, nějakou červenou rtěnku, musím mít samozřejmě i nějaké konturky na rty a musím mít výborný balzám na rty. Pokud začnu tím základem, tak nikdy mě nesklame Lanolips, takže v jakémkoliv provedení, tady tom základním Lanolips je růžový, oranžový, zelený, prostě žádný z nich mě nikdy nesklamal, jsou skvělé, jsou výživné, takže před každou rtěnkou vždycky Lanolips. No a samozřejmě, co se týče rtěnek, tak tady jsem ve svém názoru konzistentní, vozím Clarins Jolie Rouge, nejčastěji v odstínu 751 T-Rose, potom myslím, že 750, to je taková ten Lilac Pink, pak mám tady 07 Raspberry, mám mnoho odstínů, jsou to výborné rtěnky a nosím je velice ráda. Obvykle mi na cestách nesmí chybět i nějaká studenější růžová a tento zástupce je od Huda Beauty a je to rtěnka v odstínu Honeymoon. Nádherná, matná, růžová rtěnka, která se krásně nanáší, hezky vydrží, je příjemná na rtech, je taková elegantní, takže to je za mě taková biznisovka. Pokud chci teplejší odstín, dejme tomu růžové, no to není ani růžová, ono už je spíše trošku do oranžova, a je to taky světlejší rtěnka, vhodnější spíše právě výraznějším očím, což já mám ráda, tak to je známá a hrozně profláklá a slavná Kind of Sexy matná rtěnka od MAC, která vypadá takto a funguje
Na rtech opět skvěle, vidíte, že je to takový opravdu ne úplně nápadný odstín, ale přitom velmi krásný. A co se týče pak nějakých jako tekutých hrtěnek a dalších záležitostí, tak nevozím většinou červenou konturku, takže si dávám spíše červenou tekutou hrtěnku, nežli klasickou nějakou krémovku. A u mě vítězí L'Oréal v odstínu Represent 114. Nádherná červená barva s krásným studeným podtónem. Hrozně mě baví tahle hrtěnka, taková červeno-růžová. Přenádherný odstín. A v poslední době mě uchvátila Superstay Ink Crayon od Maybelline. Tahle ta červená v odstínu 45 Hustle in Heels. Taky tam je kapka modré v základu, takže taková jakoby studenější červená nádherně vypadá na rtech a naprosto famózně drží. A co tady nemůžu nezmínit, je tekutá rtěnka ve studeném růžovém odstínu od Kat Von D, který se jmenuje Lovesick. A to je vůbec jedna z nejkrásnějších studených růžových, kterou já znám. Až taková jako lehonce do fialova, vidíte tady ten svoč dole. Tekuté rtěnky od Kat Von D mám hrozně ráda, protože jsou velmi tenké na rtech. Skoro o nich nevím. A tím pádem, když jsem někde na nějakých cestách a mám schůzky, meetingy, tak je to rtěnka, na kterou se můžete spolehnout, drží, můžete jíst, můžete pít, nevíte o ní a furt vypadá skvěle. To je její velká přidaná hodnota. Co se týče konturek, tak vozím obvykle jenom takové jakoby různé nude neutrální konturky, protože někdy nemám ani chuť na rtěnku, takže si dám trošku balzámu a vykreslím si ty nějakou takovouhle neutrální nebo růžovou konturkou a udělá to úplně skvělou úlohu a ani nepotřebuji mít na té rtěnku. Miluji konturky od Urban Decay, mám tady dvě. Jsou to 24/7 Glide Only Pencil, já je mám od stínu Jilted, což je taková spíše do růžová, a pak odstín Rush, což je typická nude barva. Obě dvě zbožňuji, obě dvě jsou dlouhou dobu součástí mé kosmetické tašky. Pak mám tady tuhle stařičkou Pupu Easy Liner Lips v odstínu 001 a to je taková teplá nude barva, tady ten svoč na boku. A tuhle právě, to je ta typická konturka, kterou já ráda nosím jakože samostatně, třeba i bez rtěnky. Vypadá nádherně, když máte výrazné oči, tak tahle taková teplejší nude vypadá opravdu na těch rtech skvěle. A něco obdobného mám tady i od NYXu, kterou v poslední době hodně vozím, protože je taková krémová a výborná. Je to Nude Suede Shoes od Stín a jmenuje se to Slide on, glide on, stay on, definitely a turn on, waterproof, extreme color lip liner. Vidím, že NYX umí krátké názvy. A ukážu vám ten swatch, je takový hodně podobný právě jako ta Pupa. Taková teplejší nude barvička, která vypadá na rtech taky samostatně skvěle. Takže tohle jsou moje linery, které vozím, zpravidla tyhle ty čtyři, občas je nějak jako prostřídám, ale většinou jsou tam právě ony v té taštičce. No a když mám chuť na trošku třpitu, tak sebou vozím jeden jediný lesk, žádný jiný. Občas vystřídám, ale v poslední době, vzhledem k tomu, že hodně vozím tekuté rtěnky, matné rtěnky, anebo právě ty konturky, se kterými to kombinuju, tak mám tenhle nádherný lesk od Anastasia Beverly Hills v odstínu Estella a to je takový jakoby průhledný lesk, ve kterém jsou jenom třpitky, které se odrážejí na světle do různých barev, do růžové, do zlaté, řekla bych z některých úhlů až možná trošku do zelená. Přenádherný lesk, který dodá šťavnatost těm rtům. No, a to už je v zásadě z dnešního videa všechno. Nic víc ve své kosmetické tašce na cestách
v zásadě nevozím, občas něco přehodím, přeměním spíš, abych spotřebovávala jinou kosmetiku. Ale plus minus to, co jste dneska viděli, je takový můj absolutní základ, který vždycky sebou mám. A pokud ho mám, tak jsem na cestách klidná, nepotřebuji být nervózní, mám všechno, co potřebuji, abych vytvořila dokonalý denní i večerní make-up. Já budu moc ráda, když mi vy dolů do komentářů samozřejmě napíšete, jakou kosmetiku vy vozíte na cesty, co jsou vaše takové nejoblíbenější kousky, které vám nemůžou ve vaší kosmetické tašce chybět. No a pokud se vám dnešní video líbilo, tak určitě ocením, když mi dáte palec nahoru, když si dáte odběr mého kanálu, aby vám neutíkaly žádná další videa a samozřejmě klikněte i na ten zvoneček vedle. No a já se na vás budu jako vždycky těšit u dalšího videa. Mějte se krásně. Ahoj!